Dneska nějakého 64-letého důchodce. Bacha, je to teplý. Jiříku, děkuju. Kajo, bacha, seš teplej. Jo. A recentně. Udělal jsi křičení nebo neudělal? Kluci, hlavně, že jste všichni kamarádi, to je důležitý. Čumíš jako herojka na půjtr, ty vole, což zasíče. Ježíš, jak neudělal. To nemlej, tam jenom se poblínkám. A už zase fotí. Co? Ne. To je Vanušek, pořádný člověk, pánskej. Ne. On jako na motor je šikovnej, ale na focení, to je dřevo. Kupi to. Já ti ukážu dřevo, počkej. Ano, řekni na focení je dřevo. No, pole.